Vítám vás u dalšího dílu insidera Emeryho Smitha, který byl vojenský pilot, lékař a chirurg a který v tichosti po dobu 10 let pracoval uvnitř tajných bezpečnostních služeb, jejichž aktivity vytvářely průnik do nitra tajných kosmických programů. Tentokrát na téma mimozemci na naší planetě. Emery říká: když sem mimozemci přicházejí, tak chtějí být v utajení. Nesetkali jsme se s tím, že by se mimozemci tady pohybovali, aby lidem ubližovali a škodili. Bohužel největším monstrem na naší planetě stále zůstává člověk. Velká část těchto bytostí nás chce pouze studovat. Pokud jsou takoví mimozemci chyceni na neschválené misi, podléhají programu stíhání. Jsou vyslýcháni a popřípadě uvězněni. Mimozemci, kterým byl schválen jejich pobyt na planetě a jejich mise, jsou průběžně monitorováni. Jsou rozesetí prakticky po všech státech a hovoří se cirka o 100 000 povolených jedincích. Někteří jsou zde v rámci mírové mise, někteří tráví čas mezi těmi nejchudšími, poslouchají příběhy a informace zaznamenávají do obrovských databází. Zajímají je také naše emoce a zjišťují, kdo a za co nese zodpovědnost. Někdy jsou i ve vysokých hospodářských pozicích. Nejsou to jen lidé v lesích, ale nemají dovoleno být přímo v mocenských strukturách. Mimozemské výměnné pobyty a výcviky jsou dnes hodně populární. Stále ještě trvají nějaké dohody s drakoniány, ale ti už zdaleka neovládají vše, jen nějakou část populace. Pokud do našeho systému vletí nějaký narušitel a nevydá přátelský signál, je zadržen, odveden ze své lodi a započne výslech, aby se zjistilo, co se děje. Solar Warden, jedna ze složek tajných kosmických programů, provádí tyto výslechy, funguje také jako celoplanetární policejní složka a dohlíží na nepozemské skupiny s povolením pobytu. Úkolem Solar Warden bylo hlídání naší sluneční soustavy a také budování základen u nejbližších hvězd v naší lokální hvězdokupě. Většina mimozemců, které jsem pitval, skutečně vypadají jako my, páchnou jako my a jednoduše jsou schopni zapadnout kdekoliv na planetě. Občas přivezli těla mimozemců, která byla velmi škaredě zbita. Měla velké podkožní hematomy z úderu do hlavy. Měla mnoho zlomených kostí a vypadala, že byla mučena. Později jsem se dozvěděl, že je vozí z vězení nebo nějaké cely. Očividně je ubili k smrti a někteří dokonce umřeli hlady. Vyslýchaní jedinci často zemřeli z důvodu prodělaného stresu a traumatu. Bylo to pro mne velice znepokojující. Někdy byli umísťováni v konvenčních věznicích nebo byli vyměňováni a posíláni dál. Některá vězení jsou vytvořena z celých vesmírných lodí nebo jsou umístěna na vyhloubené asteroidy. Mnoho mimozemců přinutili pracovat na základnách. Měli na výběr, buď zemřeš, nebo budeš pracovat pro nás. Byla to v podstatě forma otroctví. Já jsem pracoval s některými z nich v týmu. Byli velmi opatrní na to, co říkali a snažili se přizpůsobit našim zvykům. Měli podobné emoce jako my a časem se někteří z nich snažili uniknout. Po delší době pobytu nás ale většinou litují a chtějí zůstat. Jsou 10krát soucitnější než my, projevují minimální sobeckost a když se přihodilo něco vážného v laboratoři, měli o nás starost.
Mají skutečně velký smysl pro humor, milují naši hudbu a libují si ve všem, co se týká smyslu. Přijímají i naše zlozvyky. Mají zde stanovena specifická pravidla a určité věci zde nemohou dělat. Jakmile jsme rozvinuli mezihvězdné cestování a rozmístili okolo svoji armádu, začali jsme si sluneční soustavu hlídat sami. Ostatní mimozemské skupiny nám to dovolili, protože často neměli na výběr, jelikož dnes máme již stejné zbrojní technologie jako oni a někdy i lepší, protože nadnárodní korporace obchodují od 90. let minulého století s lidmi a genetickým materiálem na galaktickém otrockém trhu. Chvíli jsme měli problémy, protože již byly dané obchodní cesty a my jsme je svou nevědomostí narušovali. A než jsme se naučili obchodovat s místními 52 hvězdami, museli jsme se toho spoustu naučit. Dnes používáme automatické doutníkové lodě, které létají mezi hvězdnými systémy a v příslušné oblasti vždy vystřelí zboží do prostoru a pak doručí další zásilku. Nemusí mít žádné obavy, že by si nějaká jiná skupina zboží přivlastnila, vše je precizně zorganizováno. Také jsem pracoval ve velké kryomárnici, kde skladují mimozemce po stovkách, než se dostanou na sál do různých laboratoří. Většina těl visela ve svislé poloze a některá byla uložena pod úhlem 45 stupňů. Teplota je zde pod bodem mrazu a každá jednotka může mít nastavenou jinou vlhkost. Nejsou stejně veliké kvůli různým velikostem vzorků. Jsou vyrobeny ze skla a nějakého speciálního kovu. Jsou vakuově utěsněny a mají vlastní tlakový a plynný systém, takže v nich mohou vytvářet různá specifická prostředí podle potřeby příslušného mimozemce. Vzorky mimozemců přiváželi ve velkých kovových bednách s víkem vypadajícím jako sklo. Vzorky vypadaly jako zmražené a tak nám je mimozemci předávali. Technici to zařízení potom vypnuli a přemístili je do jiné vakuově utěsněné bedny. Na přepravu po světě používali obří letoun typu C-30 Hercules. Jeden z nich při převozu havaroval a na místo se dostali civilisté, kteří uviděli velkou spoustu všelijakých stvoření. Stalo se to v roce 1993 a proto s tímto způsobem přepravy skončili. Svědkům letecké nehody bylo tehdy vyhrožováno, vynucováno na nich mlčení a jeden z nich byl na místě zneškodněn. Nyní z důvodu většího utajení probíhá veškerá přeprava mimozemských těl prostřednictvím podzemního magneticko-levitačního dopravního systému. Tak, toto je konec videa. Já děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího dílu naslyšenou.